Proč jsem se rozhodla vůbec darovat? Bylo to v tu dobu pro mě jako pro studentku na vysoké škole asi i po jedné stránce jako finanční motivace. Nejdřív mi sestřička vysvětlila, co mě čeká, a poté jsem šla na konzultaci k lékaři. Podstoupila jsem vlastně ultrazvukové vyšetření a gynekologické klasické vyšetření. Následně mi odebrali krev. Celá stimulace asi trvala nějak přibližně, co si pamatuju, 14 dnů. Odběr probíhal v krátké narkóze. Z toho si de facto nic nepamatuju, jenom že jsem si lehla na sál a pak jsem se probudila na malém pokojíčku v nadýchaných peřinách. Trochu mě bolelo břicho, ale bylo to bolesti takový jako při normálním menzes. Nebylo to nic hroznýho. Po odběru jsem normálně za asi 2 týdny začala menstruovat a pak jsem nasadila antikoncepci a pokračovala jsem dál ve svém normálním životním stylu. Samozřejmě jako pro zdravotní sestru bylo hezký ten pocit, že někomu pomůžu, kdo nemůže mít děti. Tak jsem to řekla své mamce, ta s tím plnohodnotně souhlasila, neměla s tím žádný problém. Kamarádky ze začátku na mě koukaly asi divně, si myslím, ale poté vlastně, když zjistili, že mně se nic nestalo a že jsem v pohodě, tak se sami rozhodli a šli taky darovat. Darování jsem podstoupila jednou a řekli mi na rovinu veškerá pro a i ty proti, že nikdo... Nebylo tam v tu chvíli takový to, jak se říká, když ptáčka lapají, dobře mu zpívají. A že jsem měla čas na rozmyšlenou, že to nebylo takový, že teď hned se musíš rozhodnout. Závěrečné rozhodnutí záleží i na tom, jaký byl ten personál a jak k tomu člověku jako k jedinci přistupovali. Je pravda, že asi po týdnu jsem měla o trochu víc nafouklý břicho. A jelikož si pamatuju, že to snad bylo někdy na jaře, tak už člověk nosil jakoby volnější třeba, nebo měl kalhoty a jenom tričko, jak jsem si připadala, jak když člověk sní víc hrachový kaše. Z první injekcí jsem zjistila, že to není tak hrozný, lehce to štípne, ale prostě nic hroznýho to není. Tím, že jsem podstoupila i jiné operace, tak tohleto pro mě, když to srovnám, bylo prostě 20-minutové vyspání. Vím, že jsem určitě udělala dobře, protože někdo může být konečně šťastný a asi prožívá v tu chvíli vlastně to, co já prožívám normálně, to, co mě se teď podařilo. Vzkaz budoucím dětem. Asi, aby jenom věděli, že možná jedno, kdo dal jejich genetický materiál, ale důležitý je to, kdo je hlavně vychovává a kdo je má rád. Hlavní je, že jsou ve šťastné rodině, která je miluje. Informace jsem hledala vlastně přes facebookové stránky. Hrozně milá teda sestřička, tak normálně se mnou komunikovala ovšem po telefonu. Pro mě to bylo teda první darování bezbolestný, ale druhý darování, jelikož jsem měla vajíček víc, tak to víc jakoby i bolelo. Snesitelný to bylo určitě, byla to bolest třeba jako přesilný menstruace, nebylo to fakt nic vážného, hlavně to bylo chvilkový. Snažili se nám co nejvíc vyjít vstříc, víc se určitě bojím zubaře než darování vajíček. Mamka o tom ví, kolikrát mě i doprovázela. A myslím si, že proti tomu vůbec nebyla, ba naopak, že byla ráda, jakože takhle někomu pomůžu. Šlo o to jenom prostě těm maminkám pomoct, protože vím, jak je to náročný, když to nejde. Myslím si, že ale je to to největší štěstí, který vlastně jsem jí mohla dát. Darovala jsem jednou, ale vůbec by nebyl problém jít znovu. Jediný, z čeho jsem teda měla strach, tak bylo vlastně aplikování té jehly, té dávky. A potom ono, vlastně potom to nic není. Jinak na té klinice
ta atmosféra byla super, všichni byli moc milí, příjemní, všechno mi vysvětlili, všechno probíhalo v pořádku, pak vlastně ke konci, kdy ty vajíčka vlastně rostou, tak je takový možná pocit trošku pnutí v tom podbříšku, takže jsem dostala něco na bolest a potom už bylo všechno v pořádku, odešla jsem s doprovodem domů a další komplikace už nebyly. Normálně jsem to všem řekla, vůbec jsem se za to nestyděla, přijde mi to jako normální věc a hezká věc, takže reakce byly jenom pozitivní. Jenom mi to partner odsouhlasil, řekl, že je to dobrá věc a já byla ráda, že to tak bere. A vlastně teď oba dva to vidíme i z pohledu těch rodičů, kdybychom byli na jejich místě a nemohli jsme to dítě mít, tak bychom proto taky se snažili udělat, co jde.